Člověk se totiž vždycky musí ptát, v jakém příběhu se odstaví. Když jsem si našel fotku, jsem si říkal, že to bude lepší, kdyby pak nějaký divák si vyhledával, jak vypadal pan Masaryk, když byl mladší. Já budu na chvilku připravený vyplout. Nevím, jak pan kapitán. Stop mašine. To bylo něco jak výkřik do tmy, z ničeho nic. Se objevil někdo, kdo bral ženu jako sobě rovnou, kdy to bylo v době, kdy ženy vlastně nemohly takřka nic, nemohly volit. A tohle teda klobouk dolů. Šeptá ti do uší, hladí tě po tváři, vlasy ti rozcuchá. Pod závoj vklouzne, když vedou ji k oltáři, hraje si na ducha. Šumí, šumí v korunách stromů, tahá mě za sukni, utíkej domů. Listí roztančí, klobouk odfoukne, honí ho ulicí, zkusí to i s čepicí vítr. Změnu nám přináší minulost, odnáší slzy osuší, konejší na duši vítr. Vítr. Do plachty zaduje, křídla nám daruje, pochyby odvane, co se má stát, se stane. Pane, můj pane, můj pane! Dobrý, stop! Nejvíc záběrů toho, jak se Masaryk tady točí se svým tabletem.